Čus, hlásí se trail direktor. Jak můžete vidět, jsem na lanovce a jsem v trailparku Plešivec. Tady nedávno se dodělal Černý trail Extreme, respektive se udělala komplet nová vrchní část. A i na té spodní části jsou nějaké věci, které jsou úplně nové a já vám to teď ukážu. Tady pode mnou už z lanovky můžete vidět, jak se klikatí ta nová lajna. Tady to jsou normální switchbacky a ten vršek je vlastně taky komplet novej. Tak jdeme na to. Jelena Extreme. Ten začátek je takový pozvolný a tady to jde do takových dvou velkých klopenek. A výskok z klopenky na pohodu. Tady je takový seskakováček, jumpík do zatáčky, menší rock garden a už začínají zatáčky. Tak, tady nám to jde trošku do prudka, tady totiž už jsou ty switchbacky, ale jsou to fakt switchbacky, pořádný prudký. Tak, tady se nám to rozjede na corner jump. Tak a z té upravené bikeparkové části tady jdeme do přírodního sjezdu, který se klikatí pod lanem. Je to tady trošku rozbitý, ale celkem v pohodě. Tam teče potok. Tak a tady teď jsme na takovém přejezdu, kde pokračuje ta druhá část toho extrému. V budoucnu tady bude ještě taková jedna propojovačka, ale na to si musíte ještě chvíli počkat. Tak, tady odbočíme. Jdeme na to. Tady je taková rovná pasáž. Tady se to už láme. Trošku z kopce, no. Je to tady po dešti, tak je to celkem mokrý, ale furt tady je celkem dost hrabanky, i když tady je i dost kamenů. Ale zase to pěkně jede, jak je to vyježdění. Tady je hodně prudká část. Tady člověk musí hodně zasedlo. A tady se to trošku rozjede. A je to celkem na úzko. A tady to je hodně náročný. Ale dobrý, dal jsem to. Tady bacha na přehazovačky. Tady to není zadarmo. Tak, tady si trošku odpočinem. Tady je takovej traverzíček, který na něj musíte mít dobrý flow, abyste jeli pěkně rychle. Tak, kamenná pasáž. Tak, další kameny. Další kameny. Nejsme v kružkách. A tady je takový seskok sklády. Má to i lávku. Takový sjezdíček. No a tady mezi kapradím nás čeká dost kamenů a kořenů. Ale jde to celkem pěkně. Musím říct,
Tak, tady to je celkem náročný, tak. A tady to jde doleva, do úplně fresh hrabanky, takový traverzový. Že to není úplně větý, ale je to pěkný teda. Super. Tak, tady se to vrací do toho starého trailu. Nám trošku lesáci pokáceli les. A už jsme skoro dole. Tak jo. Haha. Takže to byla Jelena Extreme. Černý trail na Plešivci.